Custom pozice stickerek jsou problém, se kterým Valve nepočítalo. Možná se za to budou rozdávat bany a objevily se nové glitter holo stickerky. Giveaway je na konci videa. Jak už většina z vás ví, tento měsíc Valve do hry přidal velký update, který přinesl mnoho pozitivních změn. Tyto změny jsem ukazoval v tomto videu. My se dnes zaměříme na poněkud nevhodné používání stickerek. S těmi to někdy i vtipnými krafty zatím Valve nic nedělá, ale vůbec bych se nedivil tomu, kdyby se za určité uspořádání stickerek začaly rozdávat bany. Komunita začala tvořit krafty s využitím nálepek GG. Můžete hádat, proč, ale do komentářů bych to radši nepsal. Samotná nálepka vyskočila pěkně na ceně a není jediná. Autografy hráče Dick Stacy stouply o víc než 20% a stejný trend pozorujeme u nálepek Assassin, kde komunita využívala jejich první tři písmena. Podobných nálepek je momentálně jako hub po dešti, ale přemeštěné ceny se postupně začínají uklidňovat. Uvidíme, jak se Valve s touto stěnou stránkou updateu vyrovná. Napadá mě asi šest různých řešení, o kterých si povíme po sponzorovi. Sponsorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle. Bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i Krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Sliver můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Prvním řešením je, že Valve rozdá bany. Začnou se rozdávat specifické formy banů, které vám například znemožní hrát s určitými sticker crafty. Druhé řešení, Valve odstraní ofensivní crafty. Prostě vás smažou skin nebo stickerky na něm. Třetí řešení je, že Valve revertne sticker update. Toto je za mě dost nepravděpodobné řešení, protože je na něj už příliš pozdě. Čtvrté řešení, Valve zruší možnost překrývání stickerek. Myslím si, že toto by byla ta nejšetrnější varianta, akorát by se muselo vymyslet, co udělat s již překrývajícími se stickerkami. Páté řešení, Valve přidá možnost vypnout si viditelnost stickerek ostatních hráčů, tak jako je to například se jmény, ale nemyslím si, že tato možnost je pro Valve moc reálná. Šesté a poslední řešení, Valve nic neudělá. Taky dost pravděpodobná verze, ale v dnešní korektní době si myslím, že dříve či později bude Valve nuceno něco podniknout. No a nyní k té pozitivní stránce komunita začala tvořit nové sticker crafty, jako je třeba Budget Howl, Budget Fire Serpent, nebo jak je na tomto mímu, Deagle Blaze at Home a hromady dalších. Přidáním tohoto updateu vznikly nové glitter holo stickerky, které uděláte tak, že přes glitter stickerku nalepíte tu stejnou jen s holo efektem. A musím říct, že vypadají fakt skvěle. Pokud budete chtít, tak vám v jednom z dalších videí můžu ukázat ty nejlepší komba, co jsem našel. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway. Více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám Děkuji za slednutí, a zatím, ahoj.